Tak je to prakticky přesně rok, co firma DJI vydala úplně bych řekl revoluční kopter Mavic. Dnes po roce si představujeme Mavic Platinum. Na první pohled můžeme vidět změnu ve, řekněme, velikosti, respektive tvaru vrtulí. Listy jsou hlubší, ale jsou i nepatrně delší. A hlavně, co nás na první pohled zaujme, je zakončení té vrtule. Firma tím dosáhla zvýšení účinnosti, takže vlastně, když se podíváme do parametrů toho stroje, tak zjistíme, že letová doba se nám prodloužila. Samozřejmě se to projevilo i tím, že klesla hlučnost té vrtule. Vrtule zaměnit lze, ale firma to nedovoluje. Je to dáno tím, že ta vrtule u nového stroje má přece jenom větší průměr. V tom stroji byly změněny i regulátory, které, řekněme, regulují šetrnějším způsobem, šetrnějším právě, řekněme, vůči tomu akumulátoru. Takže to jsou dvě zásadní změny. Třetí změnou je ta barva. Na první pohled máte nový stroj. Po roce se máme opět na co těšit a věříme, že ten stroj bude přinejmenším tak úspěšný, jako se to stalo u Mavicu Pro v minulém roce.